Dobře radí. Děláme mistře zas. Já už to nevím. Tak proč jenom se to vyskoro jako pořízení kdy ho někdo nepodpořil. A tam jsou nějaký děcka. No jo, jako co na tom sledováním ti ho hrabe? Přerušte to. No, jako Davide, jako... On je hoší man, jak než já. No, jako proč, furt chcete sledovat? Vrátku, bacha! Kolo jsi mi říkal Donek? Že ho nebaví kopat si. No, boj, Davide. Já jsem není trénink. Co? Proč mi říkal, že nemohli hrát si kromě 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 Z toho Davida zbraňka. Já sleduju. Nesleduju. Co? Následuj ho. A zase ne tolik.